No, takže čau lidi, tady vás vítá Streety CZA u nového Metinu World Metin 3 a ukážem si, kde expit a takový. Takže já jsem teď v Metinlandu, no na Metinu 90 a musím tady udělat level 95, což to bude celkem těžké, ale musíme to udělat. No, tady máme nějaký začárka, nám padají. Jo, a jinak začárka, požehy, zesílej předmět a uhrnutky koupíme. Akorát expák, teda vím, že se dropuje. A zlodějské rukavice. No, a tady peníze, to nám taky padá po milionové, po 1 milionu, po 2 i po 500 tisících. Magičáky taky padají, tady máme nějakýho toho peta, no a tady ty duhový kameny, ty nevím ani kde jsem jich tolik vzal. No ale jakož ve mně, že tomu beru celkem málo, ale tak nevadí, no. A tady mám tedy už připravený jedák, průmka 35, kritik, nemrtvý a příšery a ZBčka. Tady BS s příšerama, helmu, štít a náram a naušnice s příšerama. Zbytek musím dotočit. Ale potřebuju teda nějaký ty peníze, že jo. Tak 30 milionů aspoň. No a tak já bych tady dobil tenhle metin a pak bych se s vámi nějak rozloučil. Tak, no berem tomu kritikám 4000, no 4 a čtvrt. Tady nějaký začervený kostým, jsem zvědav, co to je. Mohl by to být kostým, byl bych jako fakt rád za to. Protože tady do toho kostýmu nejdou příšery. A toto není to začervený kostým, nevadí. No, tady vidíte, jak nám padla požehnaná věc. Kousek kamene, ten se taky hodí a jinak jo, jedák a BS koupíte normálně v obchodě. No, takže to je dobrý, bych řekl. Ale když tak bych vám nějaké věci mohl dát, třeba tady to FMS, FMSko a nějaký ty věci od jedničky s příšerama. Já budu točit teď od 54, tak zatím čau.